Dobrý den, ahoj. Zdravíme vás u dalšího dílu Sportovní kavárny. A dnešní host je bývalý profesionální fotbalista a teď trenér Petr Mikolanda. Ahoj, ahoj. Ahoj, zdravíme tě. Čau. Děkujeme, <glí> děkujeme, že jsi tady na nás udělal čas v dem derby. No, máme na to krátší čas, ano, ale ano, zvládneme to, zvládneme to. Ano, ano. ano. půl půlhodinka. Svežná Pojďme. My, jak jsme se vlastně bavili, tak o tobě těch podcastů tolik není, nebo těch informací jsou nějaký články, těch videí bylo spíš, nevím, 10, 10 let zpátky a tak, takže jsme rádi, že můžeme to jsem hodit. zase starší, my jsme připomněli, <laughs> To ne, ale že, že, těch témat si myslím, že na probírání je spoustu. Spoustu, asi bychom to ani nestihli za hodinu, protože já jsem hrozně ukecanej, vy dva taky, tak... O... My si všímáme, že jdeš dobře. <laughs> musím, musím, <laughs> povídejme. Po... Tak, pojďme. Tak prvně pojďme, tam pojďme. máme určitě tu kariéru, což startoval velmi zajímavě. Potom samozřejmě tam přišel přišly zdravotní problémy, ale my jsme spíš chtěli úplně začít, protože není standard, aby z České ligy někdo přestoupil do West Hamu. Tak... No není z České druhé ligy. České to jsem jediný asi, no, asi no. za celou kariéru, co se vlastně stalo. protože Ale jsou to zase krásné schody náhodou. Když bych to začal popisovat, tak je to o tom, že já jsem hrál za Žižkov s vítěou lavičkou, kterého moc zdravím. Měl 60 teď, takže ještě jednou velké blahopřání k 60 šeru? letům. Hmm. Nádherná práce. Hmm. Takže ještě jednou všechno Ten nejlepší. To trénoval tátu v chrudimi. Tak vidíš, to vypadá jako výborně, byla to jeho první štace. No a mě si vzal z Dorostu Slávě, si mě vzal do Žižkova, hmm. ještě tam byl Ivan Horník hmm. a po sedmi, osmi kolech se uh, byl vyhozen, protože nebyly úplně výsledky. Já vím, že i já jsem nedal jednu důležitou branku proti Baníku Ostrava Dvě minuty před koncem jsem nedal na jedna, jedna, trefil hmm. jsem tyč z Malohova. Pamatuješ, jo. Pamatuj si. To jsou věci v kariéře, které nezapomeneš, takže. Jak jsi to měl řešit? <laughs> já jsem <laughs> to, Já jsem to rval na Artem. <laughs> a měl jsem to dávky do placírkou. Teď už to, to vím. To jsou ty, teď... To jsou ty zkušenosti. teď už to říkám hmm. i svým hráčům, hoši, to, jste blízko stačí placírka. Krás. Ale to jsou ty zkušenosti, bylo mi 8. Ono je to, no, ono je. Yes, a v první no. lize. Takže samozřejmě hráli jsme Evropu o, s Viktorkou Žižkov a v té době jsme ale spadli do druhé ligy. A v druhé lize se hraje trošku jiný fotbal a tam já jsem odehrál vlastně kompletní celou sezónu V 19 letech jsem mě, vedle sebe se měl skvělé spoluhráče. Jsi byl do... hroťák, Hroťáček, hráli jsme na dva, 4-4-2 čtyři, čtyři, dva a já jsem dal asi 23 branek hmm. a přijel uh, scout. Já jsem v té době ještě nevěděl, co to jsou scouti, pak teprve po své fotbalové kariéře. Hmm. Takže přijel scout, který díky tomu, že Žižkov hrál neděli 10-15 ve svůj čas, tak on přijel na první ligu, ano. pátek, sobota, neděle, pondělí si říká neděli dopoledne, co budu dělat, nebudu na hotelu, půjdu na zápas a přijel se kouknout a já jsem zrovna, mám za to, že to první zápas byl proti Spartě my jsme vyhráli 2-1 a já dal oba dva góly. Hmm. A on s chorou on ten scout byl Luděk Mikloško. A. A. Takže, takže <laughs> najednou i Čech a, <laughs> a za tři týdny jsem poslali dalšího scouta a mě se zase podařilo dát branky, tak si řekli, pojďte, přijeď v létě my začínáme trošku později, přijet v létě na týden, otestujeme si tě, tak jsem přijel na týden, odehrál jsem asi tři zápasy, dal jsem šest branek za Vezdem a řekli, hele, tak to už si tě tady necháme. Takže takhle to bylo krásné a proto mě pak vykoupili, proto mě koupili, takže takhle byla ta kariéra proto to hmm. do hmm. To je zajímavé. Jak jsi na to reagoval, když ti řekli, ale půjdeš do Premier League do Vezdemu na zkoušku? se a z druhé ligy v tu chvíli. Takhle, vím, že jsem letěl v 6 hodně ráno a nespal jsem tu noc, já teda nemám rád alkohol a tohle, takže já jsem vůbec nemohl spát, protože člověk Tomáš. jenom přece, když si pak kouknu na ty jména, že v, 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 v útoku tedy Sheringham a Marlon Herwood a hmm. Bobby Zamora hmm. na pravém beku, nejlepší pravý bek v Premier League v té době je Tomáš Řebka, brácha Marlon, Marlon brácha Rea Ferdinanda Marlon, Anton Ferdinand, velké věci, velké a velcí hráči, tak jsem si říkal, to není možné, tak to pojďme zkusit a mně se to fakt podařilo a hlavně jsem byl fyzicky velice zdatný, mm -hmm. ale 1,93 levonohý útočník, to se jen tak nevidí i v České lize a musím říct, že mi to hrozně pomohlo, protože třeba tady Scheringe mi dal spousty dobrých věcí, a hlavně mě, mě naučil i golf, takže to bylo taky pozitivní. A... Já fandím Manchesteru, takže vnímám... nebo United? United? United. Já jsem miloval Beckhama, takže od té doby... Takže nosíš adidas kopačky? Jo. Predátorky <laughs> jsem měl jako on. No a potom ti To aklimatizaci? Uh, aklimatizaci v kabině určitě. Tomáš uh, byl skvělej. Um, samozřejmě v tréninku on nezná bratra, ale mimo... Takže tě přepůlil jsem tam. Jasně. <laughs> já jsem to i někde říkal, že v prvním tréninku jsem proti mě přijeli uh, uh, saně ze předu a Tomáš to byl a nohy nahoře se střelil mě. A já říkám, co je? on takhle se tady hraje. Ze předu musíš uhnout. Ze strany, ze zádu nikdo neudělá sklus, ale ze předu se musíš vyhnout. Takže hmm. mě to hned naučil, to je v pořádku. Já jsem mu moc vděčný za spoustu věcí. O světa, ti oči. Ano, Za spoustu věcí, které, které mě tam dostal, ale nejvíc, co asi mi pomohl, tak byl právě Ludio Mikloško, který hmm. z pozice trenéra Golmanu, mi vysvětlil spoustu taktických věcí, spoustu věcí, jak hmm. se má člověk chovat, protože samozřejmě z České druhé ligy do Premier League bylo velký wow. Hmm. To je skok, to je, to je skok. No, ono, nejenom no, ne skok, tak já jsem, já jsem v té době jsem jel svým vlastním autem protože jsem neletěl, takže když jsem přijel na první parking do Vezdemu a tam ty Ferrari, Bentley. Čím si jel se škoda se... Octavia. Jo? <laughs> takže všichni Já na mě skýl. koukali. <laughs> jen, takže, takže ve chvíli, kdy jsem přijel k bráně a a ty sekuritáci říkají, vy jste kdo? Vy jste jako jdete stříhat stromy nebo co jdete? Já říkám, ne, já jsem hráč. Oni, aha, tak si mm -hmm. šli zeptat nějakého ještě a ten říká, jo, jo ne to ne, je nový hráč. Ne, to, ne, to. Tak prosím vás, zaparkujte mi to tady vlevo, takže jsem parkoval <laughs> mezi, mezi správci sektoru, aby to ano. nevypadalo jako hloupě, že přijeli na nějaký Mikolanda mladý, 20-letý kluk oktávkou. Takže hmm? i tohle si a to člověk musí prožít. Auto, ne, ta oktávka. Nebylo tak no. v Česku vůbec, ale pro mě bylo trošku problém, že jsem řídil samozřejmě vlevo. Hmm. Ale musel jsem si hrozně rychle zvyknout a pak mi to naopak ve spoustě věcí pomohlo. Hmm. Uh, a když jsem v Anglii musel si nechat udělat servis a dostal jsem hmm. auto s řízením vpravo, tak naopak a? byl pro mě větší problém. Hmm. No, Ale Anglie mě v tomhle zocelila a samozřejmě hmm. spousty věcí jsem si díky tomu uvědomil, protože hmm. uh, třeba kluby, teď to začala dělat Slávia, uh, že třeba udělá otevřený trénink pro fanoušky ve SDM. Uh, to má jednou měsíčně otevřený trénink, ale tam přijde 30 tisíc lidí. Tak. A když ještě... se nedostanou na zápas, tak dojdou na trénink. Oni, oni chodí i na trénink, tam hmm. to vezmou školy, hmm. školky, hmm. Že jo, tam se to úplně zaplní a samozřejmě trenér si vezme mikrofon a vysvětluje, proč se děje tohle, proč se trénuje tohle. A odtrenuješ hmm. dvě hodiny tréninku a do hmm. toho, já si pamatuju, na můj první úplně trénink, hmm. jsem dlouhý co? To je šílený. <laughs> máme na svůj čas, úplně první máme trénink, čas. že třeba bylo fakt 30 tisíc lidí ve starém aptempárku a musím hmm. říct, že bylo šílené, že skončil trénink a zůstali tam jenom čtyři útočníci. Marlon Hervud, Tedy sharing Bobby Bobi Zamora a já a asistenti nám dávali centry a my jsme jenom zakončovali. obyčejný, jednoduchý cvičení. A samozřejmě těch 30 tisíc lidí uh, na tebe kouká, ty, co dotrénovali, tak mezi tím šli podepisovat, že jo, fotit se, z... ale všichni na tebe koukají a ve chvíli, kdy jde tedy game a dostane dva centry, dá dva góly, tak všichni tleskají, wow, wow, wow. A pak jde Marlon Herwood, dá jeden gol ze dvou, pak jde Bobby Zamora, dá dva ze dvou a pak jde Mikolenda a první balon letí na tribunu, druhý balon letí na tribunu a všichni jo. A v tu chvíli seš pod tlakem a pojď znova zase a znova, takže bylo to náročné i z pozice málo kdo si to dokáže hmm. uvědomit, protože z České druhé ligy, kde bylo 2000 lidí na Žižkov, jdeš jenom na jeden jediný trénink tohle a už 30. Najednou hmm. je tam 30 a když kopneš do něčeho, tak všichni říkají, Ježíš, co tady dělá vůbec. Pak ale dáš gól a naopak ti to dovrátí. Hmm. Tak. Spíš ještě napadá, když se o tom bavíme, tak uh, protože ta se baví, že z druhé ligy, že to byl možná až velký skok, tak třeba zpětně nebyl třeba lepší Mezi krok, protože si dělal i agenta, tak. To už, až tam špak, s těma kukama... to už až pak samozřejmě to zase. Uh, jsou věci, které, když jsi fotbalista, tak vnímáš jenom trénink. Já jsem byl ten, který a vždycky jsem. I teď jsem bohužel perfekcionalista uh, na hřišti. Hmm. Uh, já jsem po tréninku byl. Ten, který na Žižkově skončil se ve 12 a já jsem odcházel ve 3, hmm. protože jsem si vzal balony a, a dělal jsem halvoleje, voleje, dělal jsem centry, prostě spoustu věcí, kterých jsem, v kterých jsem byl dobrý, hmm. ale chtěl jsem se ještě zlepšit. Hmm. Chtěl jsem být výjimečný v některých věcech, takže podržení míče, zakončení placírkou, zakončení nártem, to, co jsem prostě čekal. Upřímně pravou nohu jsem úplně moc nepiloval, protože já zase beru to, že pravou nohou zpracovat balón, přihrát, anebo vystřelit placírkou. To jsou tři základní věci pro mě, ale mít geniální levou, vědět s ní, jak, za, jako, jak s ní pracovat, bylo v té době pro mě To důležitější. Ještě pro leváky je těžší se učit pravou, že? Samozřejmě. samozřejmě. nás je jenom asi 6%, abych hmm. nelhal. Hmm. Takže o to to bylo náročnější. Ale proto jsem byl jiný. Proto jsem byl ten, který o, nějakým způsobem chtěl být jiný. A já jsem to vzal jako výzvu, protože já jsem do Anglie jel s tím, že uh, pojď na ty testy a buď uspěješ nebo ne, takže já jsem neměl co ztratit. Mm. A neopak bylo skvělé, že se mi tohle povedlo, že ty góly jsem dal a pak si člověk říká, jako pojď to zkusit, ale na Premier League ještě nemáš, když pak vidíš ty útočníky. A když vidíš tu kvalitu, proti mm. kterým se hraje. Uh, já si pamatuju, že jsem seděl na Manchester United s chodou byl tam Cristiano Ronaldo, byl tam Wayne Rooney mm. a, dostáváš 5-0 v 60. minutě za vezdem a, a ty se rozcvičuješ na lejně a, a z pozici jako hráče tam nechceš jít. Jakože trenér si tě vybere, pojď tam, ne, nechceš tam být, protože uh, druhý fotbalista českej, teď najednou vidíš, to, co dělá ten Ronaldo a Runy, co tam předvádějí. Za, za tebou jsou fanoušci, kteří na tebe řvou různé věci, mm. ukazují na tebe něco, seš pod obrovským tlakem, ještě se ti vysmívají, protože prohráváš 5-0. Teď tam pojď, mm. jo. Takže i takovýhle tlak, no? Ne, ne. ne, no, to, ono to tak nebylo, ale když stojíš v těch pěti a teď se koukneš na toho trenéra, který kouká, tak on tam ukáže ten asistent a ty všichni jako i já a všichni a pak běží ten, který opravdu byl vybraný, jak si trošku jako uděláš. Jo. <laughs> jo? Jo? Já, já, já chci radši v jiném zápase, jako třeba proti Brightonu nebo jo, něco, jo, ale jo, jo. v takovém zápase tam úplně o, jsem nebyl úplně připraven. To říkám na rovinu a ten skok byl velký. Proto jsem byl rád, že jsem pak šel na hostování a vlastně naučil jsem se mnohem víc, hmm. protože i na hostování pro mě bylo dobře, že jsem neměl vedle sebe Čecha. Hmm? O to víc jsem musel Takže mluvit jazy? anglicky, přesně no. tak, ve mu jenom jen přece, když jsem nevěděl, šel jsem za Luďkem Mikloškem nebo za Tomášem řepkou. hele, nevíš, co je tohle, tohle, tohle a uh, takhle jsem se musel mnohem víc op osamostatnit. Takže škola života taková. Velká škola, hmm. protože málo kdo třeba ví, já jsem to, vlastně ještě jsem to nikomu neřekl, mimo mé rodiny, mně se stalo třeba na jednom hostování, že jsem měl připravený hotel na tři dny, No. A po prvním dnu jsem, jsme jeli, letěli jsme na zápas, já říkám dobrý, tak jsem si zrušil ten hotel a oni na mě, ne, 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 neruš to. Já říkám, ne, už jako nemáme. No já jsem nevěděl, že přilítáme další den v jednu hodinu v noci. Takže ten hotel jsem potřeboval mít. No, přišel jsem tam zpátky a říkám, mám to hotel. Oni ne, už jste to zrušil a bylo plno. Takže jsem třeba přespal v autě a šel jsem ráno na trénink ne, a teprve ne, jsem jel domů. Ne, ne. Jako, musel, říkám, hráč z Premier League, z... který přespává v autě. To jsem nebyl v Premier League, to jsem <laughs> to byl jsi... ve třetí Ale To jak jsem úplně nerozuměl, to jak mm. jsem jako nevěděl, jak jsem tam byl nový. Tak i takovéhle věci. A prostě to se ti stane. Jsou ale jsou to ty zkušenosti mm. úplně přesně. Hezky, hezky. No, to je zajímavý. Co musím. Říct, že jsem ještě starý Upton Park. Byl a jsem je. tam. Jako když se pom... loučil Tomáš mářřřebka, třeba? To jsem tam nebyl, ale byl jsem tam na zápase bohužel 0-0 proti Crystal Palace. O, ty byli vždycky bojovníci velcí. A ještě předtím zápas jsme terem. šli. <laughs> to prostě si v Londýně a koukáš, a, co je. Jasně. Ještě předtím jsme šli do hospody, těsně ano. před stadionem. Tam úplně plno. A teďka. A hospoda vlevo na rohu? Jo. Mm. A teď oni viděli, že nejsme místní a zeptali se, se, odkud jsme. my jsme řekli Česká republika. A v tu chvíli všichni začali to má řepka, A všichni začali nás platit no, a říkám, co to je? Úplně jako modla, idol. Já jsem nikdy neviděl, takhle, že by v Česku někdo takhle vyzviloval jakýkoliv hráče to, jaká se tam fakt jako všichni začali křičet, to má říkat Ček Republik. říkám, co to je? Všichni nám dali pivo a úplně jako bomba. Atmosféra. A došel jen. si na ten fotbal vůbec? Došel, došel jsem. Jo, došel <laughs> si. Ono je on to oni asi pak, 200 metrů. Oni takže. pak kouknou, že jo, oni pak kouknou, hele, zápas a do, takže, ano, takže, zažil jsem bublinky samozřejmě. Všichni, tam To no. je zákon všeho. Hmm. Bubbles. Ale ono, tak to se měl být asi někdy na Láciu nebo v Juventusu, tam Pavel Nedvěd to byl ještě větší modla. Byl jsem bohužel te, tenhle roky na Hácíu mm. a zase jsem chytil 0-0. Tak už nikam nejezdíme. S Berným <laughs> nejezdíme na ne, <laughs> Zažil jsem Manchester Totohem, tenhle, tenhle rok. United Totohem nebo City. United, ano. Kdy ten Cristiano Ronaldo se tam fakt rozsvičoval od té 45. 75. už tam byl sprinty, tak jsem si říkal, proč to dělá? Protože už věděl a v té 90. si to fakt zabalil a šel. To byl ten zápas, že? Jo, tam tam jsem byl. No. Takže byl jsem u toho, a pak jsem druhý den šel na prolídku, takže jsem prošel i tím tunelem, kde šel ten Ronaldo. Tak jsem tam na všechno šáhal, abych měl ten, ten pocit toho Ronalda. No, tak ono, to, to jsou věci, které se prostě stávají ve fotbale. Ale zase si viděl jednu věc, kterou málo kdy, kdo tady ví, že ten Ronaldo a ty to profesionální hráči, když se rozcvičují, tak oni nejdou do toho zápasu jako v suchým Triku. Ne oni frikot, oni no. jsou opravdu, aby si stihnul ten vlak, aby tak. si vlastně to posunul. Tak, tak ty jsi na jejich levlu, oni jdou s tepovou frekvencí 170. Tak. To ne jako tady, že 110, dobrý, jsem e, trošku rozehráda, jdu tam. To je úplně Tak tam běhal nahoru dolů. a pak bylo, myslím, že to dělal schválně, že fakt běhal až před toho pana trenéra. Trošku mu, aby mu, dával tlak, mu ukázal, no. jako, hele, jsem tady, už jsem jako připravený. A to hráči dělají. A to je v pořádku. Tak Zase je. je to vidět, že tam chtěl jít tak, tak, a tak. chtěl něco ukázat, ale tak vím, jak to dopadlo, bohužel. Jo, tak, mhm. tak, tak, takže to bylo jako hezký aspekt. No. Zase, ono, kamkoliv přijdeš jinam po celém světě, tak i já, že jsem byl v Saudské Arábii, takže už to dokážu porovnat, i co tam dekon Kristiano Ronaldo dělá, tak musím říct, že z Anglii nechceš nikdy odejít, protože to je prostě pro vyvolený. Věřím tomu. Hmm. tomu. Já jsem ještě na fotbale nebyl, musím to dohnat. No, tak to je Bangli, šílený, My se tady bavíme o fotbale a ty že ty si nebyla fotba, fotbale, to musíš tam letět. No, opravdu. Nebo tam zajet. Teď jsem tam. byl ve Španělsku, tak to bylo taky dobrý, ale asi ta Anglie, je ještě ještě někdy jiný je no. level úplně hmm. někdy. Hmm. Hmm. Uh, my vlastně, si to můžeme zase pošoupnout dál, tak uh, my jsme vlastně, protože jste si prošel zdravotníma problémama, to asi nechceme úplně rozebírat, ale spíš nás zajímalo, uh, jak vám to do toho života právě naopak pomohlo. Uh, co se týče zdraví, tak takhle. Já, když za chvilku oslavím 39. narozeniny a bylo mi vlastně 22, když jsem musel skončit, tak už je to 17 let. 17 let dělám trenéra. Mm -hmm. Takže uh, mi to pomohlo. Jak já říkám, pán Bůh vám někde zavře dveře a někde otevře okno. Proto okrom. se na to ptáme, no. Ale... Uh, samozřejmě v první řadě jsem říkal, bylo to šílený, já jsem se chtěl trošku díky tomu, že jsem uh, ve VZMu, mě kluci naučili hrát golf a miluju to, hraju to i teďkon, tak uh, musím říct, že Uh, jsem si nejdřív říkal po konci kariéry, že bych se stal golfistou. Mm. Ale úplně tak ono jako. Je to blízko k tomu. Ono... No, tak to. Víme, kde Bale, a... Bale tak, ale musím říct, že ono mi to moc nedávalo, protože ve chvíli, kdy jsem měl dialýzu břišní, mm. která byla metrovej šlahou, ta je, je z břicha, tak jakýkoliv rotační cvičení byl mm. problém. Ve chvíli, kdy mám tady na ruce ještě šant, kde kam nemůžeš dát úplně jako nemůžeš dělat kliky, aby si byl silný. Mm. A teď mám vlastně dvě ledviny v břiše, takže nemůžu ani dělat břicho, protože to ti tam tlačí a píchá. Takže je to trošku specifický. A já jsem se ještě potřeboval hlavně po, po tom prvním uh, zdravotním problému jsem se potřeboval dostávat do kupy, protože uh, málo kdo to ví, ale byly tam mozkové mrtvice. Já jsem se potřeboval naučit znova číst, psát, mluvit. Co si říkal, uh, že snad jsem ztratil francouzštínu... Ještě že jsem se jí doteďka nenaučil, prostě nejde mi to. A to jsem se naučil arabštinu. V Saudské Arábii jsem se během měsíce naučil arabštinu, fotbalovou, během mm. půl roku už komunikativní, mm. ale francouzština mi tam prostě nejde. Zajímavý. Bohužel nejde mi to, asi je tam nějaký blok. A angličtinu jsem se dostal zpátky, takže to byla první věc. A samozřejmě začal jsem trénovat, protože mi to přišlo jako nejrozumější řešení, mm. A chtěl jsem se v tom zdokonalit, takže jsem okamžitě začal studovat licence a byla mi nabídla tím, že jsem byl v Premier League, tím, že jsem byl v Cizině a v Nároďáku, tak jsem samozřejmě dostal možnost třeba, že nemusíš úplně od té nejít zašít, od té C licence, že jsem mohl začít já. studovat třeba B licenci hned. A já jsem řekl ne, já jsem chtěl schválně to C, protože z pozice fotbalisty, ty víš, co jsi dělal na tréninku, ty víš, že jsi hrál 3 na 3, ve středu, ale ty si nevěděl, proč. Nevíš kolikrát, nevíš jako ty jo, jo, jo. fyziologické věci, a nevíš taktické úplně, ty víš, co jsi zažil, ale jak je to máš naučit. Takže jsem si schválně prošel všema licencem. Včátku, s těma trenérama z Vesnic až, přesně, až po tu přesně profilicenci. Tak, přesně tak, až hmm. po tu profilicenci, kde samozřejmě my jsme byli v profilicenci s Martinem Svědíkem, a Jardou veselým teďkon hmm. a hodně silná parta, musím říct. A samozřejmě to, jak jsem si tím prošel a začal jsem na Žižkově trénovat, začal jsem trénovat U7, U10, U13, protože jsem chtěl co nejvíc, takže jsem strávil celé odpoledne na hřišti, abych jako věděl, co kde, co detaily, co se děje. Samozřejmě já jsem byl zvyklý řešit všechno na hřišti, takže najednou to okolí, ro, rodiče, tlak agentů a tohle mm -hmm. to najednou, co se tam všechno děje, jsem si nedokázal představit, mm. ale protože jsem se chtěl v tom zlepšit a fakt jsem perfekcionalista, že jsem i v rození pany, takže my jsme hodně perfekcionalisti, mm -hmm. tak a, jsem se to chtěl všechno naučit a já se chci naučit úplně všechno. Bohužel je to až někdy špatně, ale když jedu vlakem, tak chci vědět, co ten vlak jako zjednodušeně dělá, co se děje, co když zatáhnu za brzdu, co se stane. Takhle vysvětlu jednoduše, ale fakt chci vědět o všem. Hm? Proto i tady ve vás, jako když tady vidím tuhle Vidí studio, je... tak porovnávám s O2, porovnávám se vším. říkali jsme tady před studiem, bavili jsme se chvilku. Takže proto, abyste to jenom pochopili. Jo, u O2 ještě nejsme. No, a víte, respektujeme, je to naše, Já, to je máme to rádi. To je v pořádku. <laughs> neuvenom, ještě, nevíc. že to tady je, ještě, že to tady je O2, protože to ten český fotbal posouvá dál, dál a dál. Určitě, a to se k tomu asi dostaneme pak Ta. víc. Ale, ale k tomu trénování, a samozřejmě dostal jsem nabídku od agentury Sportinvest, která zastupovala hráče a zastupovala i mě v poslední hmm. fázi uh, ve, ve a v Mladé Boleslavě engraçamos com o carreira protože tam to zranění samozřejmě asi všichni to vědí, prostě poslední zápas na té klíkotníky, já jsem nevěděl, co se stalo a pak mi doktor řekl, Tačilo že to no. je jenom 5% ledvin, takže mm. ale ledviny nebolí, to je největší problém. Ono kdyby mm. to bylo koleno, tak vás to píchá, ale boli, ledviny jo. prostě nebolej, nebolej. takže bohužel, ale tak říkám. Já vím, že si tam říkal, že byl zvyklý třeba 10 litrů vody, 70 litrů tohle. denně a ale už jsem to, to přeháněl. Přesně prát, no. tak, ale nikdo mi neřekl, že vlastně to je špatně, všichni jako já musíš hodně pít. Teplo, Přesně, že... furt ne, vodu, furt vodu. Já měl mm. furt u sebe vodu, a tím, že samozřejmě já opravdu nemám rád alkohol, nepiju alkohol, mm. tak to pro mě bylo náročnější i třeba um, po zápasech Oslavy gólu, jako, nebo když se vyhrálo, všichni si dali jedno, dvě piva a já jsem prostě jel vodu. Takže mm. bylo to specifický, ale i to i tím jsem asi trošku pomohl. Ale mm. i nefropatie je vrozená, jakovej, takže spíš to bylo jenom o tom, kdy se to propukne. Jo. A k tomu a tím, že jsem začal vlastně ve sport investu, zastupovat hráče mladé, pak o, dostal jsem na starosti Jižní Čechy, takže příbrám Budějovice, často jsem jezdil. A najednou jsem se dostával k tomu, co všechno je mimo to hřiště. Hmm. A najednou Taky to zjišťujeme. A, no, a, najednou, se všechno... a najednou jsem vlastně se dostal do toho trojuhelníku hráč, trenér a agent. A, najednou jsem zjistil, a rodiče ještě, ne? Možná tam rodiče ještě. No, ale to je, to je proto čtvrtejší. rodiče. Ale no. jakoby z pozice, když chceš dělat fotbal, tak tyhle ty tři jsou největší vrcholy. Ten trojúhelník, no, prostě agent, trenér a hráč jsou no. nejdůležitější. Tak, protože ne. z pozice agenta se setkáváš s hráčema, rodičema, majitelema klubu, sportovníma ředitelama a trenérama. Treného. Z pozice hráče se potkáváš se spoluhráčema, trenérama a zase s všechnou no, o klubech. A z pozice... Uh, trenéra samotného <laughs> vlastně je na tebe ten vyvíjený tlak. Jo? A ty musíš zlepšovat. A uh, mě tady ten trouhelník zaprvé otevřel spoustu kontaktů, mm. za druhé mi otevřel oči, protože jsem si to fakt neuvědomoval, co se to všechno děje okolo těch fotbalistů. Mm. To vy taky už samozřejmě nemáte tady poprvé, ten podcast, uh, tak, už jste to slyšeli několikrát. A samozřejmě za třetí, tím, že jsem tohle zažíval, tak jsem byl celý dny prostě ve fotbale, furt jenom fotbal, furt, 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 hmm. a což bylo to krásné, protože ve chvíli, kdy ti sem přeletí šest tureckých agentů, ozvou se ti, že v pátek ráno přeletí a máš ligu pátek, sobota, neděle, pondělí, protože to bylo ještě do čtyřnu hmm. do toho ti navazuje, kdy Plzeň, Sláv, Sparta, Slávie hráli evropský soutěže a najednou to bylo i úterý, i středa, i čtvrtek, tak máš tady šest tureckých agentů, kteří si jedou vybráta, a, najednou tady vidíš, že jedeš s nimi na zápas Teplice, plácnu Slovácko v tuhle chvíli, přijedeš tam, všech šest agentů si sedne a po 15 minutách řeknou, tady pro nás nic není, jedem na další zápas. Přejíždíš do Liberce, přejedíš kamkoliv. Jo, jako najednou řešíš všechny věci, no a ono to dneska není o tom, že bys je pak po zápasech vyhodil na hotel a na sklenenou. Vidíme se ráno, ale oni s hmm. tebou řeší Tějí celou péči. cestu. No, péči, to samozřejmě. A informace, ne? Hlavně informace. Chtějí. Přesně hmm. tak. A ty tu informace zase musíš mít, takže ty musíš vědět, kdo kolik bere, jaká jeho přestupní hodnota, za kolik ho prodá, i když to nejsou hráči tvoji, i když to jsou hráči cizí, cizích agentů, cizích hmm. klubů. Je to obrovské množství. A to je to právě krásné, co jsem se díky tomu dozvěděl a co se mi stalo, protože i díky tomu se mohlo procestovat. Hmm. Celou Evropu, byl jsem s hráčem v City, byl jsem v Láciu, byl jsem v Helasovu Verona, všechny tyhle hráče, byl jsem za Petrem Čechem. Jo, prostě hmm. najednou všechny tyhle z ty hráče si měl na, na dosah, mluvil si s nima, uh, oni tě pustili do rodin zjednodušeně a samozřejmě nikdy neříkáš tyhle věci, protože to je tabu, to jako nikomu nesmí říct, ale to, že si tě pustí natolik, to je zase pro tebe čest. A zase měl jsem tu výhodu toho, že, mě, uh, že jsem hrál ten fotbal a že jsem loajální vůči těm ne? lidem, že to znám. Takže mm. spoustu hráčům, pardon, jsem pomohl, spoustu hráčům pomohli mě, protože mi zase pomohli dál, co se týče otevření očí, uh, předávali mi mm. informace a zase říkali ti věci, které ty jen tak jako agent, hráč nebo jako trenér nevíš, co se děje třeba v Hoffenheimu, co se děje v Chelsea. Krásné ty věci zevnitř. Mm. Tak. A bereš to teda jako výhodu z pozice trenéra. Protože se teď o tom hodně mluví, že třeba trpišovský trenér nehrál na nějaké jako velké úrovni, ale je velmi úspěšný. Zase jsou potom trenéři, kteří to dosáhli daleko i jako hráči, byli dobří hráči, dneska jsou dobří trenéři. Tak ty říkáš jaký tr máš na to názor? Ty, ty říkáš trenér, já říkám coach. Protože dneska trenér, já zase beru i svoje, svoje trenéry, asistenty beru jako trenéry, protože hmm. já nemám rád třeba asistent nebo spoustakrát jsem slyšel v českých kruzích a hajík a sák. Jo. Že hlavní trenér řekne, assistant. asi Vy asák, to mi přijde jako pod úroveň. Hmm. Podle mě to jsou trenéři, ano, a hlavní trenér, já to beru z pozice Anglie, je to manažer, protože to hlavní to trenér hmm. řeší se sportovním ředitelem, řeší s novináři, řeší všechno. A dneska, tak ty to víš moc dobře, já beru, že 85% výkonu je prostě hlava. Je nastavení hlavy, nastavení mentality, protože dneska ty hráči za mě jsou fyzicky o, na maximální úrovni, úplně všichni. Samozřejmě vidíme spoustu zranění, vidíme spoustu nedokonalostí, mm. ale dneska ten manažer a ten trenér, ten realizační tým se skládá z tolika aspektů. A zrovna Indra Trpišovský má okolo sebe realizační tým tak specifický, mm. že uh, on nemusí být ani dobrý ex-fotbalista, ale má vedle sebe skvělé, skvělé lidi. Hmm. Kte kteří zapadají do té mozaiky. Hmm. Je tam hodný člověk, je tam prudký člověk, je tam tvrdý člověk, je tam takticky velice vyspělý člověk, je tam člověk, který tě pohladí, člověk, který tě nakope, a on tomu dává tu hla ten krk a hlavu. To, to, ostatní to je to tělo. Celý Přesně. Tak. Oni to všichni propojují takový tak. ty pucle. Jo, ale furt tam podstat... musí být ta hlava hmm. toho manažera, hmm. a to Jindra umí. A hmm. to nejenom Jindra, myslím si, že i třeba já beru hrozně moc na výši. Martina Svědíka, který byl skvělý fotbalista. Hmm. A Martin Svědík je taky náročný trenér, podle mě. V Slovácku chodím často, takže, takže vidíš. vidíš uh, jak tam, jak čertí v krabičce tam lítá. Je, <laughs> ale je to ale... dobře, to ty hráče právě motivuje. Já, já jsem to říkal několikrát, že z pozice mě hráče i z pozice trenéra, já nedokážu si představit, že si sednu na lavičku a budu 45 minut koukat, pak 15 minut něco řeknu hráčům o poločase a půjdu zase 45 a minut. A teď si mlu mluvil, že jsi měl telefon, jestli to můžeme říct s panem Lavičkou, a to je přesně ten, který. Uh, Není. Sedne na tu lavičku. Není. ne? Vítě, Vítě nesedí. Právě že vítěz lavička já ho teda vnímá, chodí, ne? chodí ne? on oh, komunikuje, komunikuje mluví není. řeší. Já za toho Furt. Ne? Furt. Ne. On je klidnější, on je charismatický, ale on je na té On je co nejblíž hráčům. Monitoruje to přesně a tak. A jo, jo. On, Já mám za to, že dnes Vítěz jsem snad nezažil, že by seděl. To to Ale je klidná nemůžeš... povaha není. tím jsem to myslel. Jo, ale klidná je... síla tomu síla, Takže musím říct, že třeba Martin svědí, kvencajílek, když jsme byli. U Vítělavičky, u 21 u národáků, tak jsem je poznal ještě víc o to, jakým stylem každý z nich pracuje, jak si kdo váží detailu, co se řeší, každý z nich řeší něco jiného. Hmm. Ve videorozboru, každý z nich hmm. řeší něco zaráči jinak. Hmm. A to je právě to krásné, protože kdyby všichni byli stejní, tak by to nemělo smysl dělat. Takže taková ta one man show, co se ještě děje v Česku, nejsi stáncem. Už to dávno není. Já si myslím, hmm. že ono to ani dneska už nemůže fungovat, jelikož. Když chceš být na nejvyšší úrovni hmm. a chceš jít dál, tak dneska ti k tomu ta technologie musí pomoct. Hmm. A jsou trenéři, který nevnímají a pak se nemůžou posunout. Ale v lize jsou pořád takový. Ale mají od, od toho i ty trenéry, asistenty, hmm. kteří to musí vnímat a musí s tím umět pracovat, protože dneska bez technologie se opravdu ne, neposuneš, protože uh, ve všech, na všech licencích a málo kdo si to jenom uvědomí, ti řeknou, že určitě klamou protože ty budeš hrát 4 na 4 minutu a půl a řekneš si kluk, který má za tu minutu a půl 12 míč na noze, ten teda musel dřít ale když mu dáš GPS, tak najednou zjistí, že on běžel 300 metrů, hmm. oproti tomu, že ten hráč, který, neměl, hmm. a, který tolik neměl míč, ale nabízel se a vlastně vytvářel prostor nebo ten čas tomu hráči, co měl míč, tak naběhal třeba 4 kilometry. Yeah. A teď, on ty, tom, a teď ty, ty, ty jdeš domů s tím fokusem, že hele, tenhle hráč na tom míči byl skvělý, tomu se ten trénink povedl. Ale vlastně za dva hmm. měsíce zjistíš, že on naběhal jednu třetinu toho, no. co ostatní a najednou ti začne padat fyzicky i v zápasech. Takže ty potřebuješ dneska ty data, potřebuješ ty video, rozbory a potřebuješ to, co, i to, co já dělám v televizi. Mně se teď líbilo Davido Ulehla, který řekl, že kdo nechce řešit data, tak v podstatě nechce vidět a slyšet pravdu. To tak je, ale to ono je, jedna věc je, jaké ty data dostaneš. Protože Samozřejmě. ty si můžeš softwaru dneska nakoupit, kolik chceš, ale ty musíš s nima za druhé umět pracovat a za třetí je dobře implementovat do toho týmu. Takže uh, Davida Olehlu velice dobře znám, hráli jsme proti sobě, když on byl Vansdorf, mm. a Žižkov a jeho práce je dobrá. A musím říct, uh, i takhle mladé trenéry vychováváme a náročné trenéry, mm. což uh, je dobře. Ale musí s nima fakt umět pracovat a implementovat. Ono ty to, dneska získáš ty jo, data, jo. jak chceš vlastně. Ty jsi to řekl dobře a přesně pan Trpišovský je přesně s tím jeho štábem, je přesně to, co oni tomu rozumí a dělají a v podstatě mám taky kluky ze Slávie z dorostu z B-týmu a to, co prostě je schopen pan Trpišovský jako všechno obsáhnout. Vyníma, že prostě on ví o 17 letém klukovi, že naběhal v zápase 13,5 km, že tam měl tohle, pak k němu přišel na meeting a říká, musí upnout kilo. A on říká, proč kilo? No, protože si přestal běhat to, co běháš a to kilo ti překáží. A ten kluk říká, jak to víte? No vidím to, že prostě jako to není přehled a to víme o panu Trpišovským, že to není pouze... Zase není to jenom on, je jo, to jasně, i samozřejmě. trenér z party a všechno, ono to dneska bez toho, toho opravdu nejde, ale říkáš to krásně, že dneska to propojení musí být a hmm. proto trenér Trpišovský, když se o něm furt bavíme, tak má prostě kupu a kupu lidí, kteří chodí na ty zápasy, ale dneska to je ten pro mě největší rozdíl bylo, když jsi z pozice fotbalisty, tak se vnímáš o sebe, řešíš sebe, řešíš to, jak jíš, to, jak trénuješ. V 10 hodin máš trénink, ty přijdeš na osmou, na se, zaposiluješ, v 10 dáš trénink, ve 12 končíš, v půl dní dáš masáž, v jednu dáš v oběd a ve dvě můžeš jít domů, zjednodušeně. Hmm. Já jsem byl ten, který tam byl díl vždycky, ale trenéři, to je 24-7. Oni fakt vnímají tolik věcí a musí na vnímat, protože jinak uh, oni to nemůžou dál ukočírovat. Hmm. Jakmile nevíš o tom hráči, který má kilo navíc, tak si ho vezmeš v nesprávnou chvíli do svého týmu, a vlastně ho zazdíš. Tak. A to není chyba toho hráče, to je chyba nás trenérů. Že v, v nesprávný čas v nastavení toho hráče a v tom, že není ready, ho vlastně implementuješ do týmu, který je rozjetej. Hmm. Takže um, já říkám, že my, my v, Český, uh, v České republice máme trenéry, máme dobré a náročné hmm. trenéry. Bohužel, ale nemáme je na západní frontě, když to tak řeknu. Bohužel, a tam nám to ještě furt ujíždí. Hmm. A jaký máš ty ambice trenérský? <laughs> tak a já jsem to říkal už několikrát, že a když jsem říkal, že jsem vyučený kuchařtičník, barman, když jsem v prvním ročníku v 15 letech a ve svém první restauraci maj, majiteli, kterým jsem trénoval na, na Slávy, a on mi ve dvě hodiny odpoledne, když jsem měl mít trénink ve čtyři, řekl: Máš CD, což znamená celý den, nikam nejde z pozice kuchaře. CD. Co, co, zkrácený CD. A udělal mi to po druhý, po třetí za sebou. Já jsem nešel na tři tréninky a musel hmm. jsem to večer doběhávat, abych byl fit. Tak jsem mu čtvrtý den řekl: Ne, já jdu na trénink. A on mi řekl: Mikolanda, co si tady myslíš? Hmm. Tebe bude živit kuchařina nebo fotbal? Já jsem mu řekl: Ne, fotbal. A když jsme se viděli pak za čtyři roky, já jsem přijel uh, uh, z Vezemu a on mě viděl, tak uh, jako přišel sám a ukolodnil jsem a říká, no nevěřil jsem ti. Já říkám, já vždycky, jako hmm. to, co řeknu, jak si udělám. Takže já mám ambice taky ty nejvyšší. Ty nejvyšší hmm. a samozřejmě vím, teď mi budete pre 39, takže uh, už jsem se setkal s tím, a to je zase ta zkušenost, abych nepřeskočil, tím, že jsem se dostal jako mladý trenér do Žižkova do druhé ligy. I do Táborska a měl jsem tam hráče, kteří byli starší než já, zkušenější. Tak samozřejmě i pro mě to bylo mnohem těžší ukočírovat mm -hmm. a vím, že jsem tam udělal spoustu chyb, že jsem si některé věci neuvědomoval. A bral jsem to z pozici jako i hráče, i trenéra, takže i ten věk je důležitý. I ten věk je důležitý a vím, že, vím, že to něk možná bylo unáhlené, mm -hmm. že třeba jsem dostal tu šanci moc brzo ale zase, kdybych ji nedostal, tak bych, nebo kdybych ji nepřijal, tak bych si to vyčítal. A já jsem rád i za ty nezdary, protože já říkám i svým synům, všem třem, říkám, když spadnete, tak není důležitý to, že si spadnul, ale důležitý, jak se pak zareaguješ, Přesně. že vstaneš nahoru a ne, že zůstaneš ležet. Takže proto se učím, proto cestuju, proto i jsem byl v Saudské arámi, proto dělám televizi, proto dělám rádio, protože uh, já nevypadám moc hezky, jsou mnohem hezčí trenéři než já a komentátoři, ale zase to, co já jsem prožil, i z pozice toho zdraví, protože já pak vnímám hrozně moc zdravotní problémy hráčů. Já si na ně dávám pozor, proto uh, ve chvíli, kdy se mi hráč zraní, Třeba na soustředění, tak si já sám říkám, jestli jsem to nepřehnal, ale když je to jeden jediný hráč oproti ostatním, mm. Mm. tak tam nebylo a pak to zjistíš vlastně dodatečně, že třeba ten hráč měl inhalátor a zapomněl si stříknout dva dny po sobě, tak najednou vlastně to tělo se někde ozve. Takže i já pak vnímám to, že tělo nám řekne jednou au mm. a ty ho neposlechneš, pak ti řekne po druhý au au, mm. neposlechneš ho a po třetí si prostě... Tu, ten čas, kdy si mu měl dát týden, tak ten čas si mm -hmm. prostě on vezme na delší dobu a, a řekne ti to. Takže já to pak i vnímám z pozice toho i zdravotníka, že o ty hráče fakt mám strach já. a vím, co jsem prošel. A myslím si, že to je pak dobře i pro rodiče, i pro hráče samotný, že na ví, prostě. co já jsem prošel mm -hmm. a že je nenechám jen tak na holičkách. Mm -hmm. Teď si přesně podle schrnul tu pozici manažera. Proto to říkám. Proto já se ani neberu já jako manažer, teda jako trenér, ale jako manažer, mm, protože mm. dneska, když řekneš manažer, tak všichni si představují právě toho pána uh, za to, za tím kalendrem, který kouká, jestli ten číslo 17 je výborný a kde má maminku, tatínka a jak ho podepsat a jak mu pomoct se vším, ale já to beru jako prostě trenéra, který, na kterým to opravdu vysí mm. a sedí. Mm. Mm. Akorát, a pak si myslím, že ten faktor, když trenér má toho hráče a teď potřebuje body, potřebuje záchranu, tak tam pak to zdraví asi. Uh, že si myslím, že to není standard tady tohle, že by se trenéři úplně dívali. Tak co, bolí tě to, obstříknem to a půjdeme. To si myslím, že je asi ten standard. On, ono, ono, ono dneska, jaký hráč přestupuje do ciziny? To je otázka pro vás. Co je prvním dodatk, Co je první, na co všichni kouknou? Tak podívej se na zdraví to jako... No. Uh, No, Zdraví, tak to bereme, že jako samozřejmě no. třeba máme klimenta, který ví, že prostě dva roky nevydrží bez, bez jednoho zranění. No. Ale ty, když jsi sportovní ředitel, scout nebo majitel plácnu londýnské Čelzí a přijedeš do Česka, co tě zajímá, jedno z nejdůležitějších věcí pro hráče. Tak podle mě je to určitě věk? Ne. Co to je? Já si myslím, že tam mísí více věcí. Ale... A jedno z nejdůležitějších věcí? Vůbec. Ty prostě chceš charakter. Charakter a... a když máš charakter toho hráče, tak i ten charakter ten hráč ti řekne na rovinu a, a, ty, ty, a on si tě nastaví a ty jeho, že ano, tady je ještě v tom zdraví, teď se bavíme o tom zdraví. Hmm. Tady je tam mes trenére a do toho ještě jdu. Trenére ještě do toho jdu a pak ti řekne jenom trenére, to už je moc, já to cítím. Takže ty víš do řekne, jaký tím. Tím fáze. A to je charakter. A charakter prostě dneska, hra, dneska přijede scout a řeší ty řekneš věk samozřejmě. Ale první je charakter, druhá je rychlost a rychlost rychlo rozhodování se, no. a rychlost běhu, dynamiky. Jo? Ale tyhle tři věci jsou dneska nejdůležitější. Já to říkám hrozně rád, slyšel jsem to od, od, Pavla Nedvěda. Vlastně, kdo dal ty peníze za něj? Juventus, proč ho koupil z Lácia? Protože hmm. na Lácio na jeho tréninky chodil pán, který si sednul na tribunu a koukal, co Pavel Nedvěd dělá, když nekouká trenér. Hmm. Co dělá, když Já. ostatní hráči klikují nebo když si kopou. A, to by, a ten člověk, Řekl, ten má charakter, ten hráč a dejte za něj tyhle peníze. Hmm. Proto říkám, pro mě charakter je nejdůležitější věc. A samozřejmě ne všichni hráče hned od, odhadneš, jaký mají charakter. Někdy vsadíš taky na špatný charakter, jenom myslíš, že je dobrý hráč, ale má špatný charakter. To už se mi taky několikrát stalo. Ale prostě je to hmm. tým a ty tam máš 25 hmm. hráčů a individuálů. Hmm. To je pravda. A to se zeptám teda na otázku, co se špatným charakterem? Protože to se také, také, také děje a i přesto to jsou někdy, jsem, velmi často, to jsou ty top kopačky, když to řeknu. Ale, to, ale tady, jako ty se bavíš o charakteru, hmm. ale tyhle z ty top kopačky milují fotbal. Tak. Oni milují fotbal, ale ty nechceš mít v týmu 25 oveček. To je ono. Ty chceš toho to ono. Ono. Jo, A jo. To, je, to, je, to je to, co si málo kdo uvědomuje. To to, um, pan Starka to říká hrozně často, že chce tady vlastně, že v příbrami chce mít vlky. Ono nejdou mít ovečky. A v tom týmu, když máš konkurenci, hmm. tak stejně tam nemáš ovečky. Když se kouknou na Slávě, na Spartu, tam nejsou ovečky. Ty musíš být vlk, protože jinak se neprosadíš. Tak. A jenom ta konkurence tě posune vejš sama o sobě. A musím říct, že samozřejmě uh, charakter je jedna věc, ale to, jak máš rád fotbal, anebo jestli chceš být fotbalistou, furt to jsou dvě rozdílné hmm. věci. To souhlasím, to souhlasím. Pak jsou kluci, kteří chtějí žít život formalisty. Ano, a to je. A, ano, a ty většinou to pak vidíš, že to vlastně nefunguje. Hmm. Ale proto si naopak víc vážím těch hráčů, kteří uh, třeba nemají dajný dovínku, něco hmm. geniálního. Jo. Ale oni o to víc s tím charakterem se dostanou veš, uh, než ty, kteří to dovínku mají. A dneska, ať už si řekneme jakkoliv, tak prostě česká liga je náročná. Fyzicky náročná, takticky náročná, protože se běhá mnohem víc, než kdekoliv jinde. Hmm. Jenom kvůli tomu, že my nemáme skills, jenom kvůli tomu, že my nemáme prostě tu techniku. Hmm. Proto si sem bereme cizince kteří nám sem dodávají ten aspekt ano, něčeho úplně playmakera hmm. takový. Jo. Přesně tak, mm. ale to je zase to je v pořádku. My prostě jo. nejsme trh uh, uh, typu Bundesligy, Premier League, uh, že prodáváme práva, tak jsme v televizi, prodáváme na sociálních sítích miliardy Českou ligu do Číny a spol, ale my jsme prostě exportní země. Mm. A to je to, je to co si musíme všichni mm. uvědomit. Tak, tak, tak. My jsme řečenou. tady zmínili, zase to pošoupnou dál, uh, o TV Sport a nás jako vždy nezajímá to, co my vidíme na té kameře, co zná to, vidíme, že tam hodnotíte o poločase, bavíte se o sestavách a tak dále, ale spíš to, co nevidíme, takže jak se to připravuje a mě zajímala jedna otázka, to říkal Bernie, že mu to právě říkal Ale se. Jo, jo. a já se na <laughs> to zeptám, že jestli jsi schopnej si ten zápas z pozice toho fanouška užít, když jsi v tom studiu, ne. nebo je to prostě práce a, a, a to. Ale uh, užít si to, já jsem dlouho nebyl na zápase, kdybych si ho šel užít, to říkám na rovinu, jako emočně užít, já musím do ciziny. Uh, České Liga pro mě emočně zatím mě neuspokojila tolik, jako když, tím, že jsem byl v Anglii a tím, že to hraješ, hrál s to, tak tam ty emoce jsou úplně jiné. Mm -hmm. jo. A proto já, když cestuju cestu do Liverpoolu a znám Jurgena Klopa, že jsem byl s ním v Ský. Dortmundu, krásná věc, měl jsem tu možnost být týden u něj na kempu v Dortmundu, takže mm -hmm. jsem viděl, jaké dávky fyzické dává svým hráčům, teď je dává v Liverpoolu když jsem si potřásal v Čelzí rukou s Jose Muriněm, kdy přišel za mnou a já mě se spotila luk, ruka jenom tím, že ho vlastně znáš z televize a najednou hmm. on před tebou a baví se s tebou společně s Petrem Čechem, co si dělal večer, jaká byla cesta, co, co, co trénink, co si tomu říkal. To jsou neuvěřitelné emoce. A to se nedá zachytit na kameře, takže já to chápu. Ale abych od toho úplně neodbočil, já si to nemůžu užít. Samozřejmě jdu na Slávy, jdu na Spartu a ty emoce tam jsou, protože znáš ty lidi, znáš ty fanoušky na vlastně všechny ty hráče, všechny trenéry, všechny mm -hmm. manažery znáš díky tomu, co jsem prošel. Takže já si to užiju, ale není to na takové úrovni, jako když prostě přijedeš pro mě. Vezem Arsenal, vezem Chelsea jsou mnohem emočně víc vyp, mm -hmm. vypjatý uh, zápasy. A když jsme v televizi, já to neberu jako práci, protože já uh, tam jdu z pozice toho, že uh, něco řekneme lidem, zase ukážeme nějaký svůj styl a snažíme se hlavně posunout. Nejenom lidi, kteří sedí doma u, televiz uh, u televizí, ale i v těch restauracích, kteří mají vyplijit ten zvuk, tak uh, spoustakrát lidi mi říká: Hele, ty vypadáš u té tabule, jak když uh, cvičíš jako někoho. A já říkám: Ale já, my se vám snažíme ukázat to, co vy třeba nevnímáte, protože jste fanoušky, protože ty emoce tam jsou, to, že, to, že Bohemka prohrává s Libercem a ty jsi Bohemák, tak máš emoci toho, že proč se nepískla tahle penalta. A my se snažíme vám ukázat. Proč měla být, hmm. proč nebyla, nebo proč byla pískla a proč nebo proč nebyla a kde je důvod, nebo kde není? Nebo taktické rozestavení, protože spousta lidí vlastně kouká, se koukne na papír nebo na softwary a řeknou, ty mají rozestavení 4, 2, 3, 1 a teď to tam nevidějí. Tak se to snažíme ukázat, protože máme to vystudované, máme to, uh, hrajeme to, snažíme se o tom říct a já chápu, že spousta lidí nás vypíná, protože nás nemůžou slyšet, ale koukají na nás mm. jenom, ano, a pak si užívají sami tu televizi, ale... Já si to fakt neužiju, protože koukám na to, co by se dalo ukázat, a aby se třeba z pozice i té elektronické tušky, nebo aby jsme se neopakovali před tím zápasem o poločase nebo na konci, aby tam byly furt nějaké nové informace i těm lidem, nebo důležité informace, a, nebo statistiky. Ale třeba u té elektronické tušky se snažíme ukázat něco, co nebylo třeba když řeknu, jsem v neděli ve studiu, co bylo v sobotu, aby jsme neukázali stejné věci, anebo aby jsme ukázali že tak rozdílné. Proč třeba tady ta standardní situace byla takhle koplá, protože to kopá levonojí hráč, proč tady, jaké jsou schémata, jak se dá krásně navázat a já miluju americký fotbal, takže tam je to ještě tam, víc propjatý je takticky úplně, a no. proto se mi to i v tomhle tom líbí. A zase musím říct, že já si to pak uh, o to víc uh, v trenérský branži co se týče u svého týmu, si to užívám, protože ta tuška, všichni mě berou trenéry, nechcete nám to dát k televizi, jako je tam i sranda, a to si myslím, že je i důležitý. Takže, jak říkáš ty na otázku, neužiju si to neužiju emočně, si. ale mně hmm. se to líbí, protože ta Česká liga jde nahoru za mě. Hmm. A když je tam teda, protože vy to většinou máte, že jsou třeba dva zápasy, je tam uh, ten 15.00, pak třeba 18.00, tak jak trvá dlouho příprava tvoje na ten zápas? A i třeba. Příprava potom, když jste tak, tam čtyři, tak jestli potom si spolu povídáte. Tak my to, máme, my to půjde půjde. máme spíš tak, že vlastně zápasy od tří, tak tam je většinou už jenom jeden člověk, protože uh, plus komentátor, a od těch uh, šesti, sedmi jsme tam dva. No. Experti plus komentátor, protože ono je to hrozně náročné. Je to hrozně náročné sledovat dva zápasy, vypíchnout a ještě pak máme vlastně potom studio hodinové, no. které to všechno srovnává. Takže. No. Pro toho komentátora, jakož to hlavního, je to hrozně těžké. On tam tráví sedm hodin jenom v tom studiu a je to emočně je to hrozně hmm. těžké, proto my tam musíme přijít energeticky prostě napjatý, nabombený, tak aby jsme i my předali u těch obrazovek, jsme předali tu energii. Hmm. A i tomu komentátorovi, jo? abych to jenom pochopil. A já třeba na nedělní studio, které je od 6 hodin, pro mě to začíná ve středu, kdy dostanu statistiky a softwary, Řeknou, budeš na ten, ten zápas asi? To já vím většinou na tak tři týdny, tři týdny, tři týdny dopředu, dopředu aha, To jau. většinou. protože aby jsme byli, aby jsme věděli, takže to vím i kvůli tomu, aby jsme si my udělali volno a aby mm -hmm. nám třeba, když mám zápas třeba já, aby mi to dávalo smysl. Takže uh, pro mě to začíná ve středu v tom týdnu, kdy si vezmu večer softwary, dostanu všechny informace, všechny vyhrané, prohrané souboje, mm -hmm. přípravy, kdo jak hrál, co a jak za posledních pět, pět deset zápasů, co chci. A pak si většinou pátek sobota v pátek si to projedu mm. uh, zkouknu si víc detailů vysloveně k tomu zápasu, který budu komentovat. V sobotu se kouknu na zápasy samozřejmě a v neděli, v neděli pro mě začíná rutina, že ráno si to připravím na papíry, protože já mám nerad tyhle tablety, jako vy ja, máte před sebou. Ja. Uh, už mi to přijde moc extrém, když tam mm. je komentátor, který má před sebou notebook. A my mít ještě před sebou notebooky, mm. tak to vypadáme, jak když píšeme písemku. To se mi úplně nelíbí, takže já to mám radši na papírech a jak mě. V začátku mé trenerské kariéry jeden nejmenovaný trenér řekl: Hej kluci, vy si to píšete všechno do elektroniky, to je krásné. A když vám vypnou elektřinu, tak jste. V... <laughs> já. Takže já si já si, dabluju, já si, já, si já si upřímně i třeba trenérský denníky, já to mám elektronicky, ale i na papíře, protože já si, když nemůžu spát po lize mistrů a jsem toho plný, protože se mi liga mistrů líbí, tak se kouknu vlastně, co by se dalo udělat trenérsky zase, hmm. kam posunout, co a jak. Co okay. jsem viděl zrovna v tom zápase, jak no přejímá hráč míč, nebo proč neběží poleně, proč běží do prostřed a na, jak se tam najednou objevila z pozice wingbega, jak se objevil najednou na stoperu. Jo? Je to, Hmm. Pro mě je to zajímavé. A pak se to snažíme implementovat. Ale ta práce pak v neděli znamená první poločas, že se ještě kouknu na zápas od těch tří hodin. Poločas kouknu doma hmm. toho zápasu, dojedu do autu, protože to mám 20 minut, dojedu do studia. A vlastně celý druhý poločas už sedíme mimo studio. Máme takovou velkou kancelář, kde si sedneme a vlastně hmm. sedí tam dohromady šest lidí, nás expertů, kteří jdou od těch pěti. Plus ty dva, kteří tam jsou odstří, plus ještě třeba hlavní režisér a, a. Člověk, který nám dělá právě ty elektronické tušky, protože to málo kdo ví. My máme člověka, který nám je dělá, ale my u něj sedíme a říkáme, co on má udělat, je. protože to je tak těžký software, že pro nás by to znamenalo nakreslení těch 25 vteřin, co vy vidíte v televizi, pro nás by to bylo třeba dvě hodiny. Hmm. On je to obrovsky náročný software, takže tam je specialista, který to vysloveně dělá, a my u něj sedíme a říkáme, tady nám dej no. tohle, tady nám dej tohle, chci, aby to vypadalo takhle, aby jsme pak o tom hmm. mluvili přesně správně. Takže. Je to dalo by se říct tři dny práce, tři dny přípravy. Ale tak, jak to my máme tady teď, já nevím, jestli předešli hosté věděli, na co se budete ptát, ale my málo kdy víme, na co se vlastně ptá, nás bude ptát. My to trefujeme hned z patra. A samozřejmě před zápasem máš nějaké věci, o kterých se asi budeme chtít bavit, mm -hmm. ale o poločase a na konci už řešíš vysloveně ten zápas a co, co si viděl. Takže musíš reagovat a spoustakrát se nám stane, že třeba vstanu i k té elektronické tužce. Já jako druhý a je ukážu ještě, co se mi tam nelíbí ja. nebo aby člověk. Znal. takže To, to jsou pak ty extrémy. Jo, jo? což je dobře, že tam poukazuje. Není to takový sériový, je to prostě, mm. je, to živý, je to živý. Je to, živý. je to živý, což, je, právě. dobře. Jo. Za mě jo. Jo. Tak je cítit z tebe, ale i i z a tak dále, že vás to prostě naplňuje, baví a že tam fakt jako nejdete do práce, což, což je hodně důležitý. Já, já, jsem to říkal vždycky, že tohle to není o tom, že se za to berou nějaké malé peníze. Já to vždycky pak dávám stejně do dětí bezdomová, do tělen z těch různých nadací, protože to je za mě mnohem důležitější než nějaké drobné pro nás. My si vyděláváme jinými penězmi někde jinde. Ale je mnohem důležitější prostě tu českou ligu posunout vejš, lidi, aby to vnímali hmm. a aby jsme hlavně nebyli takový ti uh, upjatí, protože já vím, že se nemůžeme dostat ještě na top úroveň uh, studia ligy mistrů v Zámoří nebo Jestli. v Anglii hmm. uh, nebo to, jakým způsobem Thierry a Henry společně, uh, to je neuvěřitelné studio, my tady nemáme slečnu žádnou, takže my bychom to ani nedokázali, <laughs> ale skvělé studio na nevžal. ligu mistrů. A my na to nemáme nastavené myšlení tady v České republice, hmm. protože my jsme za mě takové uprdě, takový uprděný. Hmm. Protože cokoliv nového všichni bereme jako, to je špatně pro nás. Co to je? Hrozně Co to dlouho je to si je to na chvní? to zvykáme. A když chceme být otevření, tak samozřejmě, když jsme moc otevření, tak uh, většinou dostaneš přes prsty. Hmm. ano. A to je to, co my tady ještě nedokážeme změnit. Ale chtěli bychom, chtěli bychom tu generaci změnit, že pojďme se o, o těch věcech bavit otevřeně, tak, jak to je, a ne, že vlastně uh, tak uh, jako kritika, když se, já to tak beru, stejně tak uh, i v životě, když se ta kritika vezme správně, jako že ti to má posunout, hmm. tak uh, proč ji nevzít? Prostě kritika, která je, uh, jak se tomu říká, kon. Jako, a, já, že ti to posouvá vejš, já, jako já říkám konstruktivní, uh, kritik, konstruktivní kritika. konstruktivní a říkám klukům růstový myšlení ano. a fixní myšlení, kde je zpětná vazba. Není to, že by tě to mělo srazit ke dnu, ale, a, ale posunout vejš, zastavit se, tak. uvědomit si a říct si, co pro to můžu udělat jinak a lépe. Přesně tak, proto říkám, jako, ona je kritika, kritika. Nikdo, nikdo v televizi neřekne, že tenhle ten trenér prostě je špatný nebo tenhle ten hráč je šílený. Každý má právo na chybu. Rozočí úplně stejně. Mm. Bohužel my jsme se tady za těch pár let zpátky dostali do toho, že cokoliv pískne rozočí. Je prostě špatně, že v tom vidíme nějaký podnět, který bude hrozně dlouho trvat, než se tady oce dostane pryč. Vnímáme to tak. A proto chápu, že třeba v tuhle chvíli my nemáme top rozočí, my je máme mladé, my je nemáme 40-leté rozočí, kteří jsou vypískání. Tak teď bude leté že? Pískat třetí derby v řadě, no? Klobou dolů. Tam. Já jsem rád, že takovýhle rozočí jsou, ale když si vezmeme třeba anglickou Premier League, tam je 18 rozočí, kterým je 45-50 let a mají spousty toho za sebou. Hmm. A to, to se teprve my se do toho dostaneme s těma rozhodčíma, přesně hmm. tak. Hmm. A samozřejmě ty rozočí, kteří byli, tak měli nějakou svoji pověst a o tom se ale úplně nechci bavit. Ale my se musíme stát tady v České republice, o tom, že prostě je to sport a každý dělá chyby a třeba i já jsem trenér, který přiznám klukům, že jsem třeba já udělal chybu po zápase, když hmm. děláme videorozbor, tak i já řeknu, pánové, tady jsem udělal chybu já Protože jsem vás nepřipravil na tohle a tohle. Nebo tady jsem já vystřídal špatně. Bohužel, hmm. dal jsem tě tam ve chvíli, kdy to nebylo úplně optimální, ty si na to nebyl připravený. To je moje chyba. Přesně tak, jak ty jsi říkal tady před chvilkou, toho hráče nechci srazit. Já, když jsem uh, za poslední dva roky dvakrát vystřídal hráče, že jsem ho tam dal v 60. a v 80. jsem ho stáhnul, tak uh, se. Prostě já jsem byl ten špatný, protože ten hráč do toho nevstoupil dobře, hmm. ale to za, za to jsem já zodpovědný, protože on na to nebyl emočně přichystaný, nebo na to, nebo prostě měl špatný den, to se může stát. Jo. Jo. A já jsem to prostě vzal špatně, dal jsem ho tam, měl jsem tam rád někoho jinýho, a vždycky jsem se mu omluvil a vždycky ten hráč pak dostal hned šanci od začátku v dalším zápase a málo kdo si to uvědomuje, protože ty ty hráče posouváš a proto já mám rád mladé hráče v tom. Hmm. Tak, tak, tak. To je to se třeba stalo minulý týden v Teplicích kdy tam přišel Babakar Si, šel v 60. ráz za minutu žlutá, proti, part, ne, Pardubicím, stav 1 a teď samozřejmě Teplice se stály, tak za 10 minut Babakar šel ven, protože prostě neumí bránit, měl žlutou za chvíli, tak hrál 10 minut a samozřejmě ty diváci, všichni ten hrál špatně, to se nedivím a bylo to hned hozený do toho, že je špatný, nikdo nevnímal tu taktiku, to, že prostě ten tým se stálo, že tam šel pravý back, nebo další back a teplice to prostě zavřeli a to jsou ty věci, které musíme poukazovat. Ono, ono se ti to stane, spousta krát hmm? se ti stane i to, že ti prostě ten tren, ty jdeš s nějakým uh, s nějakou nabídkou do toho zápasu, s nějakým, co chceš hrát, nějaký, jo, já to jako nemůžu najít to slovo, vysloveně. Vize, Scénář. Ano, scénář, hmm? přesně tak. S nějakým scénářem a připravíš ty hráče na dva scénáře, že to bude takhle nebo takhle. A může se ti stát, že tam přijde třetí scénář, no. že tě ten trenér tak. přeškolí, to prostě udělá ti to úplně jinak a ty musíš reagovat. A samozřejmě je to dneska těžké, je to náročné, ale proto jsme ty manažeři a trenéři a hmm. musíš jo, proto ty, proto ty hráče prostě zdokonalit dlouhodobě. Hmm. Já mám tady zase vždycky to říkám za úkol hlídat čas. Hmm. Jsme dlouhý, uh, vždy, jsi, Jsme jsi, dlouhý. docela to. Spíš tady Jede taková to. jsem chtěl naposled, uh, a to teda o tobě ví Berny, protože taková jako zajímavost, nebo co nás zaujalo, Nechom, nevím, jestli je to pravda Jsíš, nebo jsem byla. Do jsem dokonce od klientky, no. Točená zmrzlená. Za že Prahou. Jsi... <laughs> ne, za Prahou, na Černém mostě. Nebo, na černý na, nebo, na Praze, jo, nebo v Praze. Jo, jo. Na Černém mostě, mezi Dolním a a Černým mostem. Že máš ano. takový biznis. <laughs> uh, samozřejmě, tak já jsem vyučený kuchař, jo, kuchař číšník a ve chvíli, kdy jsem přišel ze Saudské rábě a byl um, covid, Hmm? Protože tam to zavřeli kompletně, takže jsme letěli domů. A já jsem začal dělat individuální tréninky fotbalové a samozřejmě. To vím. to je dobře. Ludvíka? To je krásný, pozdravuji ho. Já, tak jo. musím říct, že uh, byl i možnost uh, takového stánku, a my jsme ho rozjeli s manželkou ve velkém stylu i s našima synama, kteří jsou starší. Tak uh, samozřejmě jsme řekli, uděláme z toho rodinný podnik a točená zmrzlina, pivečko, stejky, uh, hmm. wafle, tyhle ty všechny hmm. pochutinky a samozřejmě jsme... jsme uh, na čič, zajděte. Tak my tam se... máme i výhodu toho, že jsme v zeleni. Uh, je tam cyklostezka, jsou tam inliny a největší naše... Profi je pro to, že tam máme koně, ovečky, kozy a pro ty děti je to skvělé. Takže taková Pestý. malá zo. jenom díky tomu, že sousedka to všechno má a vlastně máme na stejném pozemku. Takže my jsme hrozně šťastní v tomhle tom. Samozřejmě je to neuvěřitelná práce bokem, co hmm. má groví, ale i já si tam jdu odpočinout s tím, že s těma lidma o, se výdám, vidím a díky tomu, že mám práci jakožto o, šéf marketingu Prahy 14, Uh, jo? Prahy 14 kulturní, takže všechny kulturní akce jdou zapravo 14 kulturní, já jsem uh, šéf marketingu, tak uh, proto tam, uh, tam i združujeme. Mm, mm, A musím mm. říct, že samozřejmě těch tisíc lidí, kteří tam navštěvují, tak mm. jsme rádi. Mm. Ale uh, tak jak já všude říkám, tak jak já jsem zvyklý na kvalitu, tak to jedeme kvalitně, takže uh, žádné. Nic extra. Žádný ečka ve zmrzlině. To vůbec ne. Tak my máme, my máme luxusní zmrzlinu a hmm. musím říct, to my že jsme. máme samozřejmě... rádi tady. Doražte kluci jste zvaný. A musíme říct, že všechno jsme prostě dali na kvalitu, ne na kvantitu. Mm. A proto jsme rádi, proto i třeba u nás i lidi čekají přes 25 minut na zmrzlinu, mm. protože si s náma povídají, protože ten zmrzlový stroj skoro nezvládá mm. tak rychle če domrazit. No. Takže těch zmrzlin opravdu tam jako je jako. A to mluví tý. s tou vášní. Ano ano, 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 super. Tak to má být. No, tak to máš, <laughs> je, když to neděláš <laughs> s vášní, tak jo, to nemáš. Tak dělat. Je to špatně. Mm. To tak bohužel, to je stejný jako individuální trénink. Tak, přesně tak. Což taky. Vím slyšel jsem, že je že to s oh, super. No tak ono je to hodně specifické, protože individuálních trenérů dneska se nazývá tolik a ono dneska pracovat individuálně s hráči není o tom, že tomu hráči koupí šest balonů a bude si tady kopát a já tomu říkám, že to jsou tatínkové, kteří jdou kopat se svými syny. Uh, spousta lidí si za to bere velké peníze. Hmm. A já zase říkám, že když už individuální trénink, tak to musí mít hlavu a patu. Tak uh, co to je za hráče, kolik mu je, co hraje, co hraje za post, specifické věci, co měl dva dny před, před tímhle tréninkem, co bude mít dva dny, kdy hraje zápas, kdy dohrál, kolik toho hrál. to hrál. Je všechno? to zase to hrozné množství a Ludvík jeden z mála, které jsem měl a, a prostě vždycky to bylo o tom, že ty hráči se tam musí těšit mm. a, a, a dneska toho hráče posuneš, sám o sobě posuneš, mm. protože oni opakují místo na tréninku 60 přihrávek, on dá s tebou 300, takže on se sám zlepší, tak. ale musíš ho zlepšit, pokud chceš jako být lepší i jako trenér, i jako hráč, tak musíš zlepšit mm. ve více věcech. Komplexně. Přesně mm. tak. Mm. A musíš prostě se o to zajímat. Mm. To je to důležité. To je to důležité. Ještě jsme to hodně neprobrali, ale říkám, čas je pokročilej, tak třeba příště. Úplně javkudu. já jsem říkal, <laughs> že jsem dlouhý na všechno. <laughs> <laughs> Takže děkujeme, že jsi tady za náma dorazil. Nemáte díky začkuci. Díky. A to, to byl dnešní děkuju. host Petr Mikolanda. Kluci, krásný den.